Libus Tribertus. Vždyť u hry Hadr. Typ velice jednoduchý název hry Hadr. No, co si pod tím představit? Mytí nádobí, utírání prachu? Ne. Je to zakrývání předmětů. Jedním, dvěma nebo i více hadry, který do hry umístili. Tak to tady hned vyzkoušíme. Je to česká hra. Si to být pěkně přikrytý. Tak, první věc mám přikrytou. Výborně. Teď jdu na druhou věc. Co třeba... Východ. Kreju východ. Bohužel smůla u tyhle ty hry je, že tím hadrem nejde otočit. Takže musím tak nějak posouvat šípkama. Víceméně tady ani není potřeba myš na tohleto hraní. Už jsem si to zkoušel, mám jenom demíčko. Řekl jsem si, že asi teda něco z toho tady zpytlíkuju, ale je to taky celkem dost neohramaný na ty tlačítka. Spíš bych uvítal, kdyby to šlo za prvý hrát spíš tou myší, abych si ten hadr chytil, kde by se mě hodilo. A nebo, a ještě bych uvítal, kdyby tam šlo tím hadrem otáčet a srovnat si ho, protože asi ten hadr blbej nemůžu ani srovnat. Tak hele, teď jsem tady hodil hadr, tamhle ten nevytáhnu. Ten je skříplej v té bedně. Zakrývá část bedny, ale ne až dolů. Tak jsem zvědavý, kolik toho odsaď dostanu. Tak tady bude mu ten druhý a už padá. Už padá, nevím proč padá. Tak doufám, že se mi to povede, tuhle tu klec. Jo, super. Tak klícku mám. A teď problém jsem měl s těmahle potvorama hranatýma. Protože než tam srovná ten druhý hadr, tak tenhle ten spadne. Jako takhle to vypadá prstínce, ale... A teď ho celý nezakryl. Stejně. No tak, kousíček, kousíček, kousíček. Já přepnu na ten spodní. No, jenže... A jo, úspěch, hola, hola. Hola, hola, co tuhle klec? Jináč ta hra stojí pár eček, takže kdo chce podpořit českýho vývojáře, tak určitě může. Je to dostupný na Steamu. Jo, ono to je vedle, aha. Akorát teda to chování hadru je takový... No, teď se mi přeložil a co s ním, že jo? Jako někdo to už odehrál, někteří to odehráli, ale je to o šikovnosti a pevných nervech. Tak super. Další zakrytej. Takže když se mi to povede, tak si tu hru koupím. Když se mi to nepovede, tak si ji kupovat nebudu. Dobře, že tam teda tvůrce dal to demíčko, že si to člověk může vyzkoušet. Kdo tam dal tu klec? Sakra. Menský. No, teď to mám zase rozhašený. Šup, no, zakryj to nějak, ty vole. Ne, prostě to je, ty vole. To je psycho, on se takhle zkroutí, parchant. A teď co s ním? Tak já počkám, až se rozkulí trošku, tak. Že tamhle ta strana, kam leze? No proč si to nemůžu myší srovnat do pytle? Posunout takhle. Ještě kousek. Ještě kousek, výborně. Tak a teď ten spodní. Přepíná se Ečkem. Teď ten spodní bych potřeboval šoupnout, no, tak ten nešoupnu, protože je to kretén. Že by skoro, jo, výbor. Hej, kam jdeš?
Hadre, tam nesmíš. Ona tam je děura. Ty vole, tak to jsem nečekal. Tu díru jsem nečekal, ty jsem nevěděl. Teď co všecko musím dát pryč, jestli jenom ty klece byly, ty obrazy a krabice. A jak to tam nadspat na tu krabici. Aha, takže já když to aktivuju, tak ten hadr reaguje. Najdu ho ještě, když ten hadr spadne až dolů. Tak ty vole, a co teď takhle? Ještě kousek, ty vole ne, už se to zase tamhle padá. Nepadej ty hajzle. Nepadej. Ne, on tam musí. Musí spadnout. Drž, jo? Přítel s hřebíkem jich to potřeboval. Nahoru pojď. Docela masakr, docela nervy. Nervy jak při Tetrisu. Tak co? Ne, teď se mi zase otočil ten druhý. Jako klobouk dolů nad těma, co to udělali. A neprasklím žilky v hlavě. Ten kobrec bude taky sebrat. Hadře, neser, vole. Teď je zakrytej. Výborně. Musíš se pochválit. Hadr je velice účinný. To skrývadlo. To zkusím doma. Zakryt špínu. Jestli to zmizí. Počkej, já to nechtěl přepnout. Ne. Tak. To by mohlo jít i jedním, ne? Takže. Ještě kousek. Ale tu velkou bednu nemám šanci zakryt. To snad není možné zakryt tu bednu. No kam jdeš? Kam jdeš? Tak. No. Šup, zmiz? Uf, teď tamhle ta krabice, ten obraz nevím. Krabice je skoro zakrytá. Uch. Do prdele. Ještě mě prdel všichni. Fous. Tamhle kouká ten hajzl. No. Hadryska sebe. Jo. No, co tam bylo? Ještě něco, jo, tam je ten malý obraz. Je ten malý obrázek. Tak to je takhle šikmo. Tak čekne, jak to tam má strčit. Tak já to zdávám, asi.
protože jak ho tam mám zachytit? Já bych ho potřeboval mít rozložený, ten hadřík. Což teda asi... asi nebude jen tak. To nedám. A bednu asi dvěma hadry nezakryju. To asi určitě ne. No nic, já to prdím. Je to jen taková ukázka z téhle hry, jak jsem říkal, český vývojáře. Stojí pár Eček, je na Steamu, takže nedělám nikomu reklamu, i když to vlastně reklama je. Ale jsme Češi, tak si vzájemně můžeme trošku přispět. Takže pokud se vám video líbilo, a tak dále, mějte se hezky, uvidíme se někdy příště zase u dalšího videa nějakýho. Takže čus.